Nejznámější insider novinář, který se zabývá přestupy, informacemi se zákulisí světa League of Legends a dalšími novinkami, LEC Wooloo, zveřejnil na svém Twitteru hádanku, kterou se na Redditu už nejspíš podařilo vyluštit. Nejspíš se jedná o spojení 3 týmů z LEC se 3 týmy z IRL. To stejné už se tento rok stalo, když se KOI spojili s Rogue. Tak se na to pojďme mrknout. Tohle, co teď vidíte před sebou, je jak vypadala hádanka, kterou Wooloo zveřejnil před jejím vyřešením. No a tohle je post z Redditu, kde je to celý vysvětleno. Mně samotnému se podařilo rozluštit tak zhruba polovinu toho, co vidíte na obrázku. Proto budu rád, když do komentářů napíšete obrázky, které já třeba nechápu, což je hnedka úplně ten první, který odkazuje na Mad Lions. Co se týče Movistaru, tak tam jako fanoušek cyklistiky rozumím. Mad Lions by se tak měli spojit se španělskou organizací Movistar Riders. Tenhle merger dává smysl díky španělskému kompletnímu propojení. Movistar se dostali do finále MA Masters a fanouškovskou základnu mají taky parádní. Kdo by tedy mohl vzniknout další španělský powerhouse, co se týče teď momentálně hlavně KOI? XL, kteří byli reprezentovaní obrázkem knedlíkárny Excellent Dumpling House, by se pak měli spojit s Giants, kde je opět vyzobrazeno kolo značky Giant Talon. Tímto by se i z XLu teoreticky stala španělská organizace. Giants jsou jedna z organizací, která už LEC nebo chcete-li EULC je zhrála. Od té doby ale vystřídala více majitelů a více různých restrukturalizací, takže od těch historických Giants se velmi liší. Jednalo by se ale o další příliv španělských fanoušků. No a tým, který asi nejvíc očekáváme, že by v nějaké formě měl do LEC vstoupit, jsou Carmine Corp a ti by se měli spojit s Astralis. Tady upřímně nechápu jediný hint. Takže mi ho tady klidně můžete vysvětlit, každopádně Astralis by se tedy měli spojit s Carmine Corp. Tohle spojení dává poměrně zajímavý smysl v tom, že už se dlouho hovořilo o tom, že by Carmine Corp měli koupit spot od Astralis. A nakonec by tedy asi došlo k mergeru, asi nejspíš by se přejmenovali nějak na Carmine Corp, myslím, že tady ten merger by byl od Carmínu výraznější. Ale v nějakém by zůstala i struktura Astralis. Rázem by se tak z organizace stala orga s obrovským počtem fanoušků, protože Carmine Corp to je opravdu velmi silný pojem. Sami jsme mohli vědět, v finále MA Masters sami víme třeba o zprávách, že si Carmine Corp budou pronajímat celou arénu. Uvidíme nakonec, kolik z toho dopadne, kolik na tom bude pravdy. Každopádně Wooloo se prakticky nemýlí. Jak se na toto spojení díváte vy? Jste rádi, že LEC se rozšíří o značky, jako jsou právě Carmine Corp, Giants a Movistar Riders? Ještě nějaká organizace, kterou byste rádi viděli? A jaký máte názor na to, že z LEC se takhle začíná stávat ve velkém soutěž organizací z Francie nebo ze Španělska? Dejte vědět do komentářů, budeme moc rádi, stejně tak budeme rádi za odběr na našem kanálu, like na tomto videu a uvidíme se příště.